Ahoj, tady Chips a já vás vítám u prvního vlogu. V tomto vlogu se nebudeme zabývat žádným tématem, nebudeme si o něm povídat, ale je to spíš taková videopřání. Jo, je to videopřání a to, protože se blíží Vánoce, Vánoce jsou za dveřmi, zítra všichni dostanete, pokud jste byli hodný, tak zítra všichni dostanete nějaké dárky od svých milovaných, od Ježíška, jo, od Ježíška. A Chipsy, proč máš na hlavě tu Santovou čepici? Já jsem totiž Santu zabil, my tady Santu nechceme a tohle jsem mu ukradl, protože to je fakt dobrá čepice a hodně se mi líbila. Proto jsem mu to ukradl a proto ji mám na hlavě. Mohl jsem mu ještě uříznout vousy. To jsem teda mohl, jo. No, abyste mi věřili, tak Santu mám zavřenýho tamhle v koupelně, mám ho tam zavřenýho, svázanýho, na konci videa vám ho ukážu. No, ale abysme se dostali k samotnému přání, já bych vám všem divákům, kteří sledujete YouTube, můj kanál nebo kterýkoliv jiný kanál, fanoušci Facebooku, fanoušci sociálních sítí, ale i ostatním, samozřejmě ostatním taky, i těm vašim rodičům, prostě zkrátka úplně, ale úplně všem, bych chtěl popřát krásné svátky, krásného bohatého Ježíška, velkou nadílku. Pokud jste byli opravdu hodní, tak dostanete určitě to, co si přejete. Tady do popisku videa vy můžete napsat, co jste dostali nebo co jste si přáli. Protože to jsou svátky klidu, míru a pohody, tak opravdu je prožijte v tomto duchu. Nejsou to vůbec svátky žádné stresu, takže se nestresujte zbytečně. Dělejte to, co po vás rodiče chtějí, protože to je taky důležitý. Tím jim hrozně pomůžete a hrozně ulevíte. No a vydal jsem vánoční speciál Minecraftu, taky bude dole v popisku videa, odkaz na to. Takže se nezapomeňte mrknout. Bude možná, teďka budu mít víc času na natáčení videí, takže čekejte víc videí, ale co hlavně, jsou dvě věci. Za prvý, bude asi stream vánoční, nebo možná silvestrovský stream, to ještě nevím. Takže za první bude stream, v popisku najdete taky odkaz na můj Twitch kanál, takže tam se určitě koukněte, ale hlavní informace budou na Facebooku, tam budu sdělovat, jestli bude nebo nebude stream. A za druhý bude silvestrovský speciál video, vlog, budu tam mít člena mé rodiny, takže se určitě těšte. A tímto se s vámi loučím, děkuji, že jste se koukli na tohleto, na tohleto ten vlog, na tohleto video a zase se někdy uvidíme. Ahoj!